193 cm, 27 let, BC Krnovčím, 10 zápasů v K1, 1 zápas v MMA, šel do IM Fighter, aby se pořádně poštípal. Tomáš Duda! No, vypadá ostře. Tomáš Duda vypadá ostře a... 19 let, 6 zápasů v MMA, Fight Club Poprad. Jeho vzor je Fedor Emelianenko. Juraj Figura! Váha plus 85 kg, 9. Street Fight. Jak jsi mluvil o tom banneru svým a se sponzorama, tak je to přesně to, co tady nabízíme těm klukům. Prodejte si své partnery, pojďte se naučit být fighterem. Krom toho, že získáváte zkušenosti na bázi toho bojového ducha, tak samozřejmě se učí i to být profíkem a prodávat se. No, začali z ostra, hoši, hnedka. No a ty ruce dole, oba dva, jsem na to zvědavej. Komba bez respektu. Ale jestli to vidíš stejně jako já, tím svým trenérským okem, tak... Juraj boxuje podivně teda. Tam ta technika není teda. Já to neřekl. Já to řeknu. Ale má oko, viděl jsi to, jak uhnul. Oko má, no, to je vidět, ale... taky má ruce dole, hlavu nahoře, bradu zvihnutou. Zatím má oči obě. Wow. Tak už trošku rozumím tomu, co říkal jeho trenér, že ho trošku mrzí, že jsme mu na poslední chvíli změnili soupeře. Což se nám prostě stává, vzhledem k tomu, že ty kluci nemají žádnou selery, tak prostě dají přednost nějaký na rychlost volný práci. A pozor, hele. Jo. Má tak na bránu. A kde se tam je? Ale pěkný kolínko sedl. Kolínko trefil. Pozor, hele. A už tam vidíme nějakou bránu. Tak to je přesně ono, jako techniku jsem tam neviděl žádnou, ale tak má neuvěřitelný. A máme zase o půlku kola teprv. Jeho trenér mi říkal, že je to bývalý hokejista. V 19 letech bývalý. Tak to jsou bitky hokejový. A je vidět teda, že ten nápřah teda z hokeje má dobrý asi. A švih. A tady teče krev, počkej. A je otřesený. Tomáš Duda si vytřel krev z oka a už je trošku spokojnější. Počkáme si na to, jak doktor uzná za hodný, jestli to ukončí nebo ne, ale za mě by to byla teda škoda. Ale tahle ta pauza zase může Dudovi... Nemůže. Konec zápasu. Tak já se omluvím, já si jdu odkoučovat zápas. Rozloučím se s divákama a uvidíme doktor ten za chvilku v jiným světle. Tak říkám, zdraví je na prvním místě. Konec zápasu! No, i to se stává. I to se stává, bohužel, ale vzhledem k tomu, že tady opravdu nejde o peníze, tak je asi zbytečný, aby se tady kluci roztrhali ty oči ještě víc. Takže, jak říkal Ondra Bála, jde nám především o zdraví soupeře. Nevidím to na dálku, ale pravděpodobně ten trhanec je tak veliký a hluboký, že nelze pokračovat. A Daktar Stopič, zastavení kvůli zranění, vítězí v prvním kole. Juraj Figura!